Čau lidi, dneska si uděláme test 3 petard, a to je Dambam Silver, Dambam 2G a Pirate Bomb. Užijte si video. Jako první tu máme Pirate Bomb. No co k tomu říct, je to za 45 korun, je tam 20 kusů, anebo jako dárek od Pyroser, jinak to je tak 2 z 10 a pokud to rozděláte, tak v tom je jiná petarda, takže celkem scam. Jako další Dambam Silver. No za 99 korun je tam 39 kusů, a za tu cenu toto je solidní, hodnotím kladně 7 z 10. Jako další a poslední tu je Dambam 2G. Tak tohle byla poslední petarda, kterou tu dnes máme a hodnotím ji taky velmi dobře. Za tu cenu 129 korun je tam 20 kusů, takže bych řekl, že za málo peněz hodně muziky. A za tu cenu bych to zhodnotil 9 z 10. Tak díky, že jste koukali, nezapomeň líznout lajčík a hotít odběr a čau.